někde cestou, aby potkával lidi, a když je potká, tak musí zasnít, a když je pozná, tak dělá, že nevidí, neboť kdyby se zastavil, tak nemohl by jít. Tak se to v životě střídá, vzestup, úpadek, bída, ohlédneš se za štěstím a vidíš jen jeho záda. Tak se to v životě střídá, vzestup, úpadek, bída, tak se to v životě jak vrabci na plotě hádá. Tak se snaž nemyslet už na ni, tak se snaž. Tak to smaž, proč to děláš dlaní, tak to smaž. Také jsem dostal pusu od děvčete, také jsem zháněl Bon Paris. A dneska chodíme každý zvlášť po světě, spolu jsme si ten svět. Já jsem tady před rokem taky hrál a zúčastňoval jsem se různých festivalů a přehlídek i politické písně a tak, a protože každý člověk se musí nějak angažovat, ale ono to má někdy svoje následky. Mě po sérii různých šetření vyloučili ze strany. No a tak jsem odjel od rodiny, vyměnil jsem kraj, mám dobrou práci, ale vedle hraju dál, když zase na jiných místech, po hospodách, v klubech malých, takových nějakých. A ty lidi, kterým se ty písničky líbí, tak ty na ně chodí dál. Člověk jde cestou, aby potkával lidi, a když je potká, tak musí zasít, a když je pozná, tak dělá, že nevidí, neboť kdyby se zastavil, tak nemohl by jít. Mě poslali znovu přihlášku na politickou píseň do Ostravy na okresní kola, tak jsem ji vyplnil, zúčastnil jsem se a tuhle tu politickou soutěž jsem zase vyhrál. Vzestup, úpadek, bída, tak se to v životě jak vrabci na plotě hádá. Slavku Janoušek, nehraješ dneska pod komity stáda Bačkůrky. Pepiku, Štrejkl, hydrat dneska ne, jo, hydrat ne. A prosinec a podzimní rozjímání. Ano, nebeský být jak anděl, takže pán je taky rád měl. Shed, break, Míša, Gabendy, král vykloní se z okna náhodou. Shed, break, Míša, Gabendy, no pak mi to řve tamhle za vodou. Shed, break, Míša, Gabendy, pojď sem, co pak se to vůbec smí, kruci, aleluja. Ty tři mládence ráno speru já. Shed, break. Jednou pro vždycky, Shed, Rick, Míšek a Bendigo, ty tři slavný Beatles biblický. Až to Karel svým způsobem je trošinku podobnej a umí hrát na kytaru hrozně ode mě. A budeš hrát všechno, co jsi chtěl hrát dneska večer? No ano, akorát systém eventuálního přídavku se změní, pokud Karel bude ochotný přidat tu jednu píseň se mnou, jak mi před chvilkou říkal Petr, že jo, a já teďka nevím. Tady je. Tu se hraje? Bíhal dovnitř! Nebyl to ten bíhal? Na scéně, ne? Celý svět je náhle beznadějně šedý. Bloudím, ulicemi jsou falí a bledý. Všude vidím mládež odvedenou, veselou a bodrou. A jenom mě
dali knížku modrou. I ten Prouza, co se pomočívá denně, spěchá oznámit tu šťastnou zprávu ženě. Václav zase v Mikulovské opí se s tchánem, už se vidí nejmíň kapitánem. Všude v parcích vidím šťastné kamarády, jak se seznamují s vojenskými řády. Mezi nima také Novák, no ten se skleněným okem zkouší chodit pořadovým krokem. Podroušenej Viktor tančí s Hugem Kankán, Viktor bude spojař, Hugo zase tankán. A ten Jarda, který nedokončil ani osmiletku, hodil po mě lahví se zvoláním zmetku. Nadarmo si říkám, Karle nešil, jenomže já se na tu vojnu tolik těšil. Marně u odvodu doktorovi obálku jsem dával. Já prosím tě, můžeš na moment? Já bych se chtěl zeptat, odkud jsi přijel sem na koncert? No, to bohužel nemůžu říct, jako. Počkej, proč? No, to je vojenský tajemství. Aha, a čím jsi přijel, vlakem nebo stopem jsi přijel? No, to je jedno, vážně, to nejde. Vojenský tajemství, nemůžu. A za kolik to máš, prosím tě? Nemůžu to říkat, jako to nesmíme, to nejde, bohužel. A jenom mě dali knížku modrou. Kdyby byl nějaký jam session, že by třeba Plíhal pozval všechny, ať si jdou zahrát, šli byste na pódium? Tak to já bych určitě šla, no, ale... Tak. A kolik znáte naspamět písniček, třeba od Plíhala nebo od jiných? Já hodně teda. Zpíváte vždycky, jo? Zpívám, no. Jo. Snažím se. Slavku bude, jo? No. A co se vám na tom folku třeba líbí nejvíc? No, mladší generace se snaží něco vymyslet, asi takhle, no. Gotva s Ložkem je taky pro mladší, pro nejmladší. No, tak ty jsou takový líbivý, no. Užívejte rychle světa, blíží se hlavenova kometa, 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 volá se kometa. Heliova kometa mě v poslední době zvou, ach Edmond Heli, o, jak ten mě miloval, byl bez va. Však si šel ze světa, než jsem jednou cestu svou oběhla kolem, už na mě nepočkal. Blíží se konec světa, blíží se Heliova kometa, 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 volá se kometa. Užívejte rychle světa, blíží se Heliova kometa, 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 volá se kometa. No kde je maminka? Kamže šla? S jakým strejdou? To tenkrát na účet nám kometám připsali mory a války, i to, že třeba chleba s tvrdcou bezva papež mohl poroučet, komety nedbali, a tak si kacíř a potentát měl z toho smrt. No počkej, jaký ohníček? Okamžitě to uhas! Byla jsem metlou božího hněvu, moc silná, procesí prosilo, šílelo, zpívalo. Byla jsem mečem pro jejich hlavu. Užívejte rychle světa, blíží se kometa, užívejte kometa, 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 kometa. Užívejte rychle světa, blíží se kometa, užívejte kometa, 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 kometa. Všem chlapi nešměj! Nezlobte se, dobrý den. My se chceme jenom na něco zeptat, jestli byste... Můžeme se, prosím vás? Ale jo. Nezlobte se, jak se vám tady pracuje? No, pracovní doba je dost dlouhá. To, že tady se nehne, tady je betry pořád, že jo? Vy děláte jenom dámskej? Já jenom dámskej, no, to mají nějakého dědulu taky v důchodu, to víte, oni ty důchody stojí v dámský, pánský, ono to stojí všechno za bačkoru. To si jako nestěžuju, protože jak říkám, bez rýb je tady ohromnej, no, ale pánský nemám, to mají tam dědulku, víte, no. Schody tady nemějete, nebo? Ale jo, taky na mě, ne sice denně, víte, oni mě nechají taky odpočinout, jo, ale taky schody, potom ještě musím obhlídnout budovu, víte, než odcházím, v noci, no. Není to žádná legranda, nemyslete si, no, a on je zase ten důchod malej, takže každá korunka je dobrá, no. A když jste tady v tom sále, kde se pořádají koncerty, hudba,
si pak máte ráda hudbu? Hudbu mám ráda, to víte, já se tam nemůžu dostat, protože tady pořád sedím jen tak, tam je všecko v gala, ale to si vždycky podevřu dveře, jako když spustí nějakou moji, jo. No já už jsem ze staré školy, ale takový ty starší písničky, ty už se hrajou 20, no já už jsem to taky přes 20 let, tak jsem si užila všechno a mám to ráda, no ale ty starší. Můžeme vás poprosit, jestli byste nám třeba nezaspívala nějakou oblíbenou? No oblíbenou, já jich mám moc, já už měla za Haslera oblíbený, já už taky něco pamatuju, to víte. Ale teďko poslední dobou jsem si tak oblíbila ty třešně, protože už se těším taky na léto, že jo, taky budu mít tu dovolenou, tak jsem si pamatovala dobře trochu. Jo, třešně zrály. Zrovna třešně drály, to se mi líbí, no, to mi jde hezky do ucha, ještě víte, to víte, že jo. Blíží se kometa, užívejte světa, blíží se kometa. Jestli pak se uvidím v televizi. Určitě. Jo, jenom aby. Děkujem. Chodíš na folk? Ne. A na co chodíš? Jako co? Na muziku. Na muziku, no. No, na jakou? No, na jakou. Na moderní. A co je to? To jako do televize tady to, nebo co to je? No. Vážně, jo. Jaký kapely třeba? Kapely, jo. Tak. Heavy. Heavy, ne. Iron. Ne. Ne. Žabí Hlen třeba, to je jako pěkná skupina. Dobrý. A Cizí? Cože? Cizí třeba. Cizí. Kača Go Go třeba. Nebo jo, jo. A chodíš na burzu s deskama? Ne, nechodím. Ne. To já ne, už jako, jsem kuchář, ne. Jo, dobře. A jako kazety, jo, hlavně posloucháš, nebo desky? No, kazety, desky a i normální hlasový fondy. Jo, dobrý. Zpěvák, no. A na polku si nebyl v životě, ne, na koncertě? To jsem nebyl. Takže jména jako Nohavica, Plíhal, Dobeš, Pitová, to ti nic neříká. Ne, to neříká. Jo. A teď si tu tiše zpívá. Víte, to jsem zase já. Naše čtenáře by zajímalo, jaké máte vzory. Že ruším, jo, můžu vyrušit. Ty seš novej tady mezi folkáčema. No, poslali mě sem jako, jsem novej. A odkud seš? Z Polny, od Jihlavy. A děláš si vlastní věci? No, všechno si vlastně dělám sám, i texty, muziku. Jo, a ty študuješ nebo děláš něco? Jsem volnej. Jo, a ty nejseš asi pod agenturou, nebo pod kým hraješ? Pod agenturou nejsem. Teďka jsem pod pekárnama, to asi jenom 2 měsíce, předtím jsem byl pod naším JZD. No a vlastně začínal jsem u Čokoládovém. Nádraží, ne? Pod nádražím si nehrál? Nádraží mě nevzalo. No oni kluci si stěžují na to, no dost. Tak jo, tak cvič dál. Ahoj. Samotu v kapsách, co ty o ní víš? Je to má družka z cest. Jsme dva a vůbec nám nechybí.
do rukáva. Prší cigánovi do uší. Všecko je to boží dárek, i ta naše muzika. Čerty popak do pitlíka, utíkal si do pekla. Hele, znáte svolku někoho? Ne, já nevím, co to je. Že víš, co je to folk? Ne. A jakou muziku máš ráda? No, moderní. Folk není moderní muzika? To já neznám právě. Aha. A skvělý posloucháš zpěváky? No, tak ty... A mý cizí, no. Je horko. Petra Mladě? No, taky. Jo? Mm-hmm. A z těch cizí? Prosím? Z těch cizí? No, tak Michael Jackson, Steve Wonder. Aha. Ale ty neší, řekni taky něco tady. Já nemůžu, já tady musím šít. Dobrý den, nevadí vám, prosím vás, že tady v Lucerně hodně lidí kouří po chodbách? No, víte, ono mi to nevadí, ale třeba ve Svěcení jara Igora Stravinského, tam je kouzmo příliš barevné. To mi poněkud vadí. Ano, ne, já jsem myslel, jestli vám nevadí, že tady kouří lidi v Lucerně, ne, víte? To mi nevadí. Ne. Všechno je to boží dárek, je ta naše muzika. Fotograf, ne? Vidíte? Fotograf? A nemohl byste mě vyfotit? To bych nemohl. Já vám to třeba zaplatila. A kdo vás sem vůbec pustil? Maskoti, dávaj si pozornosti. Je svátek Mikuláš, je svátek, kdy co máš? Velcí si hrají na anděli v rádi, náměstí nese se smích. Reklamní vozy pak rozjíždí stopy, to andělé nesmí se vzníst. Andělé, andělé, stojte a nebraňte se. Andělé, andělé, prosby nedojdete. Je svátek Mikuláš, je svátek, co máš? Náměstí dýchá si nevšedností, maskoti odchází do věčnosti. Je svátek Mikuláš, je svátek, co máš? Poslepli svět, si kránu dvě reci, dnes večer sbírají se andělé. Sny mění se v čárky, dluhy na splátky, dnes večer sbírají se andělé. Andělé, andělé, stojte a nebraňte se, andělé. Anděle, prosby nedojdete. Je svátek Mikuláš, je svátek, kdy co máš? Je svátek Mikuláš, je svátek, kdy co máš? Tak se nám to, kluci, povedlo. Promiňte, to jsem zase já. Vystřel! Ve světnici u kozinů stará vdova kozinová smaží vaječinu. Čeká na syna, co se má vrátit za hodinu. Neví, že tělo synovo je na polovinu. Ono je, ano je. Ono je, ano je. Zaplakali psohlavci a psohlavkyně. My jsme na tom byli povinně ze školy v kině.
ale já jsem musel jít na záchod zrovna v polovině, a tak nevím nic o Kozinově vině či nevině. Nevím nic, nic, vůbec nic, neví nic, nic, vůbec nic. Učitelky děje pravy, ty vám měly prsa, že až oči lezly z hlavy. Jedna ta mi přála dlouhá léta pevné zdraví, abych neskončil jak Kozina a nešel do Šatlavy. Nešel já, ano já, ne já, jo já. Nejsem psohlavec a nestojím o marnou slávu, ale člověk nikdy neví, kdo mu nasadí psí hlavu. A proto, mámo, nechystej mi večer stravu, jsem připraven, připraven na popravu. Vů, ano, vů. Vů, vů, ano, vů. Kdo nemá v občance, ten musí mít po čepici. A kdo nemá po čepici, ten ať pije slivovici. Dáš si jednu velkou a máš opici. A to je chvíle na písničky Jaromíra Nohavici. Ano, dobře.